Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy. No a pojďme se podívat na mužské mistrovství Evropy a na hodnocení toho turnaje, hlavně teda z pohledu naší české reprezentace. Je to samozřejmě trošku nepřesnost, když říkám mužské mistrovství Evropy, mám dojem, že oni to mají nazvané nějak otevřené nebo něco na ten způsob, ale přece jenom hráli tam muži, myslím si, že tam hráli jenom muži, tam hrála nějaká žena, tak mě klidně opravte, tak budu používat tady tento klasický pojem. My jsme skončili 19. Já jsem o tom dlouho přemýšlel, o takových těch pocitech, dojmech. Víte, ono je to taková kuriozita, jak jedna taková malinká událost může tak těžce něco změnit. Co, na co narážím, určitě víte sami, Honza Krejčí stál na výhru, stál úplně na výhru, tu pozici by měl vyhrát i s Carlsenem, prostě s kýmkoliv, úplně totálně vyhraná pozice, kdyby vyhrál, skončili bychom, mám dojem, 12. nebo 13. Myslím si, že Pavel Chrc to někde počítal a psal. A to je jedno, jo, 12. 13. Bylo by to prostě super, byli bychom do 16. místa, do toho hodnoceného místa a určitě by to bylo prostě nějaký úspěch a tak dále. Ale stačila jedna hrubka, jedna chyba, všechno se vlastně převrátilo, takhle jsme 19. a je to přece jenom spíše neúspěch než úspěch. Samozřejmě můžeme teďka spekulovat, nakolik velký nebo nevelký neúspěch. Víte, ono je to taková trošku sranda, nebo ne sranda, ale taková kuriozita, že něco tak malého, nicotného může tak docela najednou těžce obrátit prostě vnímání toho, jestli se to obrátilo úplně o 180 stupňů, ale tady já jsem o tom přemýšlel, tady je třeba si uvědomit, že ve sportu ty zákony prostě platí jinak, než ve všedním životě. Prostě ve sportu, když jste sportovec a sportujete, tak víte sami, už se stalo tolikrát ve sportu takové různé omily, prostě přešlapy, nebo já nevím, prostě takové malinké chvilky, nějaké zaváhání, nějaká totální ztráta koncentrace, něco prostě, co úplně ten výkon celý, klidně celého týmu prostě to šlo do háje. Určitě budete znát spoustu příkladů, co se stalo. Mimochodem, jenom vám řeknu, že jak seba i v šachu vlastně neplatí z hlediska krále klasické fyzikální zákony, jak jsme zvyklí jako lidi. Když jdete třeba, jak chcete jít nejkratší trasu, tak jdete furt rovně, abyste tam došli. Tak když máte krále na H1 a chcete dojít králem na H3, tak samozřejmě můžete jít na H2 a pak na H3, prostě přímo za nosem, tak říkají. Ale v šachu platí, že můžete klidně jít s králem na G2 a pak na H3 a stejně tam dojdete rychle. Taky to má jako takovou jako nelogiku v úvozovkách. Já to říkám takhle jako schválně. Chci vám jenom říci, že ve sportu tak prostě je. Ve sportu to je jinak a proto některé tvrdá vyhlášení některých hráčů nebo lidí nebo prostě novinářů nebo tak dále, svým způsobem chápu, protože ten sport, ten svět sportu je prostě tvrdý. Tak to musíme brát, prostě tak to bylo, tak to bylo, tak to je a tak to bude. Prostě ten svět je prostě tvrdý, je neúprostný, je nekompromisní a tak dále. To znamená, že nehněvám se na někoho, kdo třeba má nějaké tvrdší vyjádření potom, a teďka se nebavím zrovna o šachu, ale obecně, když třeba někdy něco čtu a tak dále. Prostě když někdo už sportuje a reprezentuje vlast, tak prostě musí očekávat, že to není jenom taková nějaká sranda, nějaká pohoda, dám si výlet a tam si dám 4 piva, je mi fajn, jako může tak tomu přistupovat, každý je svobodný a si dělá, co chce, ale tady vám chci jenom říci, že reprezentovat svůj vlast někde není jenom tak, sám jsem to zažil, hrál jsem olympiádu, hrál jsem Evropu a tak dále, vím, že ten tlak je tam veliký. Já to chci jenom říct úvodem, protože mám si prostě jenom říci o takovou jakoby základní tezi se tady opírám. Takže kdyby se měl hodnotit, tak je to nějaký neúspěch, je to pravda. Je to samozřejmě velká, velká škoda, že nám nevyšel ten poslední zápas. Zase na druhou stranu, abych byl objektivní i vůči těm Norům. Norové ten zápas měli prostě lepší. Ten Borec na první desce stál na výhru. Samozřejmě David nemusel vůbec uhýbat z té opakovačky, měl normálně opakovat tahy, ale uhnul, prostě bojoval. Mimochodem to jenom šlechtí Davida, protože David nejenom, že je to velký bojovník, ale je to velký srdcař toho týmu a hraje vždycky proti, mimochodem opravdu jako lepšího hráče mít nemůžeme. A já teďka nemyslím jenom čistě šachově jako silou, jeho elem a tak dále, ale i jeho osobností, prostě tím, co je schopen pro ten tým obětovat, respektive pro tu českou vlajku, což opravdu David všechna čest. Takže tam David bojoval, ale zase na druhou stranu, pokud vezmeme tu objektivitu, tak stál na prohru.
Samozřejmě jeho soupeř neměl už tolik času, takže bůh ví, jak by to bylo, ale objektivně to prostě dobré nebylo. Van na druhé desce, tam ta partie byla plochá, to byla prostě remíza celkem záhy potom. Co se týká té partie Štěpána, víte, ono to je zajímavý pohled, Štěpán je silný hráč, to o tom vůbec žádná. Už hodně hráčů v dávné minulosti nebo v minulosti měli takový styl, že kolikrát stáli podezřele a pak ty hráče přehrávali právě tou obrovskou silou. Třeba typický takový byl Lasker, tam měl docela dost partí, kde stál tak divně, tak pochybně, ale pak prostě dostal ty soupeře do těch pozic, které oni neměli rádi. No a to bylo i u toho Štěpána, protože on nestál dobře, to je pravda, ale ten jeho soupeř natíkával, až se pak vůbec té pozici neorientoval. Ale zase, pokud by se měli být objektivní, tak pardon, Štěpán nestál dobře. Dokonce jednu dobu stál asi i podle stroje na prohru, i když taky to není taková jako vyložená prohra. Mimochodem, ten pojem jako podle stroje je takový zarážející. Zkuste si představit, kdybychom tu Evropu znovu prožívali a neexistovaly by šachové stroje, nebyly by počítače a tak dále. Bylo by to najednou naprosto něco jiného, protože pozice, kterou vám teďka stroj napíše, že třeba je plus 3, plus 4, tak z pohledu normálního fanouška šachu, který se na to dívá, tak třeba to je naprosto nejasná pozice, kde se ještě může stát lecos, anebo prostě málo kdo by uviděl, že tam je nějaké tři, čtyřtahové, nějaké taktické pěkné vyvrácení, které vidí stroj a stroj tam hned blikne třeba plus 5 a každý si řekne, no tak to je jasný, to je konec, ale jako můžu vám říct, že to sami znáte z té praktické partii, že to se ještě může čtyřikrát otočit a bůh ví, jestli to vůbec ten soupeř uvidí, ovláště když je potom časová tíseň, to se různě mění a tak dále. Takže z tohoto hlediska dobře můžeme se bavit o nějaké objektivitě, že Štěpán možná stál nějakou dobu na prohru nebo špatně, ale zase klobouk dolů, zahrál to potom výborně i z hlediska času všeho, prostě opravdu hraje dobře. A u Štěpána bych taky velmi vyzvedl jeho bojové kvality jednoznačně. Že měl, jako tak říkají, štěstí v některých partiích, to patří k šachu a není opravdu náhoda, že štěstí mají ti silnější, prostě tak to je a tak to bylo ve sportu. Opět znovu vám jenom připomenu, sport je tvrdý, je krutý, je nemilosrdný. Pokud si někdo představí sport, že tam někde čutá malon venku, jo, ok, to potom je pohodový sport, kde si může dát lahváče a zasvalit se do trávy a dívat se na mraky a pak se vzbudit a dívat se na hvězdy a pak se vzbudit a dívat se na mraky a tak dále. Ale pokud se bavíme o opravdu vrcholovém sportu, o reprezentančním sportu, tak to je něco jiného, to je kolikrát prostě krev, pot a slzy, to je prostě těžká věc, mělo by to takhle aspoň být, ale pozor, toto myslím jako někdy místem a obecně by měla samozřejmě vládnout nějaká pohoda. Takže Štěpán vyhrál si myslím jako po zásluze, by tam byly taky nějaké, ale no a teďka co se týká Honzy Krejčího, ten si opravdu ten kalich vypil neuvěřitelně do konce. Já si pamatuju, jak on stál už úplně na výhru, tak měl jsem hlavně prostě myšlenku, aby to nesprasil, protože já jsem viděl, že on zbytečně hodně natíkával. On měl jako dobrý čas, když získal tu kvalitu, měl asi 20 minut. Je pravda, že soupeř mohl sebrat na F8 a tak dále, krásně mu tam vycházela taktika a měl by dvě figury proti věži a měl by dobré šance na výhru, ale neviděl to, prostě měl málo času, v podstatě hrál na půl minutě. Takže tak, no a já jsem si říkal hlavně, ať to nesprasí, protože tam šlo vidět, že něco není v pořádku. Já Honzu Krejčího znám samozřejmě dobře, to je silný hráč, vůbec s ním nemám dobré skóre. Ale tam se už něco někde porouchalo, protože on hodně ztrácel čas zbytečně, jo, prostě na takovou jednoduchou pozici, jo, i ty tahy byly takové divné, napak si prostě nechal nasadit dáma D8, střelec C3, to kůň F4, to byla prostě úplná katastrofa. Takže tam jde vidět už jenom na tomto, že jednak nikdy nic není jistého v šachu, nejenom v šachu, jo, ale bavíme se o šachu, vždycky se může prostě něco porouchat a pořádně. To znamená, pokud ta partie neskončila, nikdy neslavme, nebo naopak, prostě vždycky ta šance tam je, ať už špatná nebo dobrá, no a Honza bohužel to prostě zahrál takovým způsobem, no a ten zápas jsme teda remizovali 2-2, skončili jsme 19. Já kdybych měl hodnotit jako jednotlivě hráče, tak já jsem je už trošku tady během toho, jak jsem vám to říkal, hodnotil, tak David samozřejmě všechna čest, tady není prostě co bych více řekl k Davidovi, sehrál výborně.
udělal plus 3, hrál na Elo 2760, prostě opravdu super. A jak jsem mi říkal, takového hráče mít do týmu je prostě paráda, protože hraje taky za tým. Já bych ještě řekl jedna věc, tým je takový fungující organismus. A pokud prostě tam je někde problém, tak je potom problém celého toho organismu. Ván taky zahrál velmi dobře, udělal 5-9, uhrál si něco do Ela, hrál něco na Perfo zhruba 2639 nebo kolik. Van prokázal, že je skutečně hráč, který je velmi platný do toho týmu, protože vždycky tam potřebujete někoho, kde víte, že neprohraje, kdy prostě udělá tu remízu. Samozřejmě trošku nevýhoda je, že asi vám těžko vyhraje, když zrovna vyhrál tu první partii, která byla důležitá, ale potom měl vesměs silnější hráče, než byl on podle Ela nebo většina, a ty silné hráče udržel, což jenom prokázal, že Van rozhodně patří do reprezentace a je to hráč na 2600, takže Van zase, teda ne zase, ale Van jako opět hráč jako super, jednoznačně. Tak, potom půjdeme teda na Honzu Krejčího, já to vezmu podle šachovnic. No, Honzovi se strašně nedařilo, ale úplně strašně, těžko říct si proč, to já to nechápu prostě, jo. Nevím, to je asi vysvětlení na něho, protože jako hrát tak blbě ty šachy a dělat takové hrubky a tak dále je, jako, nevím, jestli to mám říkat, ale já bych chápal třeba, kdyby se mu rozpadlo teďka manželství třeba, jo, žena utekla z někým, nebo já nevím, nebo prostě přišel o všechno, jo. A tak to doufám, že ne, jo, to je tady toto, jo, ale prostě hrát tak neuvěřitelně blbě, to u tak silného hráče je pro mě záhada, opravdu. Protože tam udělat půl bodu ze šesti, ale ještě jak ty partie, prostě hrubka za hrubkou, jo, a tak dále. Mám trošku podezření, ale to jenom podezření, to ještě jedna důležitá věc, kterou musím říci. Všechny věci, co já říkám, jsou de facto spekulativní, já jsem tam nebyl. Já nevím, co se tam dělo, nedělo, prostě jaká byla atmosféra, já pozor, tím nechci říct, že byla špatná, určitě nebyla, určitě byla dobrá, ale víte, jak to je, ten, kdo tam je a pozná všechno, co bylo, včetně zdraví, zdravotního stavu, já nevím, víte, jak to je, můžete chytit sračku nějakou nepříjemnou prostě a tak dále, to se mi taky hodně krát stalo na turnaji, to vás taky strašně ovlivní, když musíte běhat furt na záchod a tak dále. Jo, je tam prostě spousta indicí, které já nevím. To znamená, všechno, co já říkám, je věc spekulace. Já samozřejmě budu jenom rád, když se potom dozvím nějaké další věci. A to je taky, můžu říct, určité mínus tady k naší reprezentace a lidí kolem reprezentace je to, a to si myslím, že je špatně, jo, to vám řeknu hned, je nulová komunikace v podstatě. Jo. Když se podíváte na chess.cz, na šachové stránky, tak tam je nějaká aktualizace, když já teďka natáčím to video, já ho natáčím 22.11., tak je tam aktualizace někdy 17, co 17, nebo mám dojem, no to je jedno, to ani nebudu raději hledat. Prostě taková, jako přijde mi to toto jako dob ze 70. let minulého století, minulého tisíciletí, jo, prostě takhle se možná někdy informovalo, když bylo Rudé právo a tak dále, prostě ta informovanost je úplně tragická, ale naprosto, to vám řeknu hned, to nebudu tady nějakým způsobem zastírat. Takže Honza je pro mě velká záhada, že hrál tak neuvěřitelně špatně, že i ty partie měly, byly prostě slabé, byly neskutečně slabé, a ještě jsem právě chtěl říci, že mám trošku podezření, ale samozřejmě pokud mi ho vyvrátí Honza nebo někdo, tak já v pohodě. Možná ta příprava na to u toho Honzy prostě nebyla, nebo byla prostě slabá, ale znovu, jo, toto může být čistá spekulace, ale mě to, řeknu vám hned proč, protože i v těch pozicích po zahájení nebo v zahájení měl Honza problém prostě. A to už jako vám ukazuje, že asi něco nebylo v pořádku, jo, když prostě má nějakou pozici a celkem, jako řekl bych, takovou jako hlavní lineu a teď tam jenom ztratí spoustu času a už ani neví, co má dělat, tak tam někde jako je prostě trošku otazník aspoň pro mě. Řeknu vám to zase upřímně, ale pokud to tak samozřejmě není, tak to já se rád omluvím tady za to. Tak, co se týká Štěpána, jak jsme říkali, Štěpán bojoval, a bojoval opravdu neuvěřitelně, jeho partie zvedali z křesel. Víte, ona je jedna věc taky, jak se zadaří tomu týmu, a taky jedna věc je ten dojem prostě z těch partií, protože
Víte, i kdybychom vyhráli tu Evropu, to by bylo samozřejmě super, ale na nějakou dobu člověk jakoby na to zapomene, život jde dál a tak dále, ale myslím si, že prostě jeden z těch smyslů tady toho je se kochat těma partiema a zažívat prostě takové to vzrušení, takový ten životní elán tady z tohoto, prostě těšit se na to a tak dále. No a můžeme ještě pánovi samozřejmě poděkovat, protože jeho partie byly právě ty partie, které nejvíce zvedaly z těch pomyslných křesel, židlí či postelí třeba mě. Byly to takové zrušující bitvy, které často měnily úplně směr a člověk si řekl, wow, jako to fakt to není možný, jo, a tak dále, což si myslím, že je dar. Toto je dar. A Štěpánovi můžeme poděkovat. Někdo by mohl říct, že měl třeba trochu štěstí, jak jsem už říkal, jo, může být, ale ta štěstí prostě je třeba, to je třeba. A nemyslím si, že to je náhoda. Prostě štěstí přeje připraveným nebo respektive silným. No a pojďme na tu poslední desku, na Vojtu Pláta, nebo na poslední desku takhle na náhradníka. Řeknu vám hned upřímně, od Vojty jsem čekal víc, rozhodně, ale co jsem slyšel a četl, tak Vojta na tom na konci nebyl zdravotně dobře, protože upřímně, já jsem si to myslel, protože když jsem komentoval jeho partii, kterou hrál v tom předposledním kole černýma, v tom osmém kole, to mám dojem, byli ti Dánové, tak tu zahrál opravdu velice slabě. Tam byl motiv E4, který normálně Vojta by viděl za 5 sekund té partii, to se nestalo. Takže mě bylo hned jasné, že tam na tom zdravotně nebude určitě vůbec dobře, což se potvrdilo, mimochodem pauzíroval to 9. kolo, právě protože na tom nebyl zdravotně vůbec dobře, mělo kašel a čím dál tím větší a tak dále. Mimochodem tady v této době kašlat je trošku rizikové. teď jsem to neudělal schválně, já myslím jako rizikové, když člověk je někde, kde je více lidí, obzvláště šachistů, že jo. Takže bohužel, protože zase Vojta Plát vyhrál republiku, dokáže zahrát a hlavně on některé věci vidí prostě strašně rychle, okamžitě a nevidět E4, to jenom ukazuje, že prostě něco nebylo v pořádku. Takže tam byl problém ten, že dost lidí vyčítá kapitánovi, že neměl prostě stavět toho Krejčího a tak dále. Je pravda, že jeden den, víte sami, že Zbyněk Hráček ho tam se selhala nebo zradila technika a místo sestavy, kde měl pauzírovat právě Honza Krejčí, tak se to neodeslalo, tak museli nastoupit první čtverce a Honza zrovna dostal strašnou ťavku, mám dojem, že to byla ta ruská, ale si nejsem jistý, takže to samozřejmě byla chyba toho kapitána jednoznačně, ale pak ten kapitán měl velmi těžkou volbu, to znamená, tady bych to chtěl Zbyňka trošku zastat, protože co má dělat? Jednomu hráči se totálně nedaří a druhý je nemocný, prostě nám tam chrble, kašle všude a tak dále. Jo. Samozřejmě, že oba nechtějí hrát, to je mi celkem jasné. Jo. Takže teďka Baborať, jako co byste zvolili? A toto je někdy toto taková trošku Sofinia volba tady, toto. Jo. Takže nechci říct, že Zbyněk byl jako skvělý kapitán na tom, to ne, ale tady toto zrovna bych řekl, že měl těžkou volbu, určitě prostě toto, prostě zvolil toho Honzu a vidíte sami, že málem to vyšlo skvěle, prostě jenom prostě, jak jsme si říkali, jeden tah kuň F4, jeden tah, jeden moment a vidíte, jak to úplně kompletně změnilo, ale úplně všechno to kompletně změnilo. Takže toto je moje hodnocení české reprezentace, nevidím to nějak jako strašně nebo tak dále, to vůbec ne. Samozřejmě zase, že to nějaký neúspěch je, to zase, abych mluvil pravdu, co si myslím, tak ano, jako rozhodně to nemůžeme považovat za úspěch, nemůžeme to považovat i něco za mezi, ne. To zase máme určitě nějaké ambice a chceme hrát dobré evropské šachy. Co se týká do budoucna, jsem hodně zvědavý, co Vašek Finěk, on je sice ještě hodně mladý, ale třeba za nějaké 2-3-4 roky by, pokud bude nahoru, pokud bude prostě šachy dělat a bude prostě makat, tak by bylo super, kdyby se už dostal do toho týmu, protože vidíte sami, že ten tým prostě by někoho takového potřeboval a hlavně by potřeboval někoho, kdo pro ten tým udělá jakoby všechno, prostě takový ten správný bojovník. Já vám jenom řeknu, že já si to dobře pamatuju, jak byla ta olympiáda 2006 v Turíně, která vyšla výborně, tak já jsem tam byl druhý náhradník, to tehdy byla jako výhoda, že tam byli dva náhradníci a Radek Kalot byl první náhradník a tomu se
vůbec nedařilo. Ten tam měl 3 prohry, nebo 4, nebo já nevím kolik. Ale já si pamatuju, a to bylo dobré pro ten tým, že já jsem vůbec neměl strach nastoupit. Já jsem, pokud mi kapitán řekl, tak já jsem hned okamžitě, jako měl jsem prostě chuť hrát a věřil jsem si, a to je jako nutné tam mít někoho takového, kdo prostě, jo, jasně jdu, zabiju soupeře, prostě plný odhodlání, elánu, prostě tam sedne a maká, jo. Samozřejmě, ale zase je nutno říci, že musí být v dobré zdravotní kondici, jak není takový hráč, tak potom je to samozřejmě problém. Tak, takže toto je hodnocení naší repre. Kdybych se podíval aspoň trošičku na slovenskou repre, skončili 30., což škoda. Já to řeknu škoda, protože měli tam několik skvělých zápasů, hlavně, že porazili, hlavně tu, teda, pardon, odremizovali Anglii, to opravdu byla paráda. Tam byla škoda, že na ten poslední zápas nenastoupil Jirku Špecháč, nevím proč, možná jestli byl nemocný, nebo už to měl dost, já nevím, ale je to takové trošku pro mě záhada, proč nenastoupil. Jinak Jirku hrál výborně, uhrál 4,5 z 8, 7,6 do Ela, jenom ukazuje, že to opravdu je silný hráč, roste naším sousedům hráč 2600, jednoznačně Juraj Druska taky hrál velmi dobře, udělal na druhé desce 50%, což je velmi cenný výsledek, hrál na Elo 2540, to je taky velmi dobré, no a rozhodně bych se divil, kdyby nebyl do roku, do dvou velmistrem, samozřejmě pokud budou turnaje a budou možnosti si to uhrát. Tamáš Petény ztratil do Ela 6 bodů, udělal 2,5 ze 7, jeho výsledek není samozřejmě nic moc, on Tamáš je takový velmi kreativní hráč, který by se rozhodně měl naučit zahájení. Kdyby uměl zahájení nebo trošku více, tak by byl daleko nebezpečnější. Takhle jeho výkon je právě trošku poznamenaný tím, že jsem si všiml, že občas prostě ten zahájení stalo velmi, velmi špatně. Štefan Mazur udělal půl bodu ze 4, vůbec se Štefanovi nedařilo, ale absolutně vůbec. Zase můžeme spekulovat, proč, nevím. Jestli někde uvidíte třeba, že Štefan, protože vím, že Štefan natáčel nebo natáčí videa, teďka nevím, tak jestli se k tomu někde nějak postaví, tak by byl hodně zvědavý, to mi tady třeba klidně potom napište nebo dejte vědět, mě by to hodně zajímalo, samozřejmě nechci ho psát, jo, to by bylo trapné, Štefane, proč se ti nedařilo a tak dále, jo, to, jo, no, ještě upřímně, když někdo udělá půl bodu ve 4 na repre akci, na mistrovství Evropy, tak víte, každý, kdo tam hraje, tak prostě bojuje za svoji vlast, za svoji vlajku, jak se říká, a je to pro něho prostě těžká rána, když hraje takhle špatně. Tak, no ale proč se takhle stalo, já nevím, opravdu netuším, co se stalo, ale rozhodně Štefan hrál opravdu špatně a upřímně ještě tu poslední partii měl taky prohranou. Kdo ale zase naopak ukázal velký potenciál, je Samir Sahidi. Samir opravdu hraje velice dobře. Já bych jenom Samirovi doporučil hodně naučit se zahájení. Opravdu, pokud on se naučí zahájení, hlavně teda černýma, protože černýma trpí někdy strašně, tak to je velmi star okamžitě boom. On opravdu dokáže hrát už výborně i s hodně silnýma hráčem, avšak sám jsem na české extralize zažil, jak přehrál úplně krásně Bílýma toho Roberta Kempinského, a to je silný polský velmistr. Takže pokud Samir se trochu to zahájení naučí těma černýma, pokud nebude lenivý v tomto, víte, ono, když vám řeknu ještě takovou věc, když v šachu jdete výš a výš a chcete být už jako profi šachista, tak tam je nutné, že přijdou okamžiky, kde vy musíte svlézt takovou tu lenost a musíte se učit potom věci, které vás absolutně nebaví, ale oni jsou prostě nutné, nebo řeknu to jinak, do určitého momentu je hodně důležité se tím šachem bavit. Ale potom, když už chcete být profíci, samozřejmě potom je důležité se bavit jistě, ale přicházejí tam momenty, kdy je nutné prostě dělat spoustu věcí, které vás tolik nebaví. No a třeba tady u Samira jednoznačně je to zahájení, absolutně. Jinak vám řeknu, že ten konečný výsledek samozřejmě není dobrý 30. místo, ale předvedená hra nebyla vůbec špatná, jenom ukazuje na, si myslím, na dobrý potenciál slovenského mužstva. Když se podíváme na celkovou tu Evropu, takže vyhrajou Ukrajinci, to bych v životě neřekl, ale ani ve snu. Teda to fakt všechna čest. Ukrajinci vyhráli tak, že neprohráli jedinou partii, to je neuvěřitelné. Nemají jediného hráče na 2600, byť samozřejmě Korobov, třeba Volokitin, jsou hráči, kteří se blíží, kteří jsou hodně silní. Jim to všechno klapalo úplně skvěle a zase ukázali, jak je strašně důležitý ten týmový duch, protože tam z toho týmu je cítit, že ten týmový duch prostě pracoval úplně fantasticky. Na druhém místě skončili Francouzi.
Tady jenom můžeme říct, samozřejmě víte sami, že ten Alireza Firouzja udělal 8-9, to je neuvěřitelné, fakt to je monstrum. Hrál na Elo 3015. Alireza Firouzja je prostě fenomen teďka. Jak to, že hraje tak dobře, on výborně počítá podle mě, on fantasticky prostě počítá, má prostě šachovou hlavu, třeba se do něho vtělil nějaký Bobby Fischer, nebo já nevím, kdo si dělám trošku srandu, já nevím, to je jedno, ale prostě on fantasticky počítá, je to šachový fanatik a prostě to umí, cítí ty šachy. Na to, že má 18 roků nebo kolik, tak to je strašný, protože on se ještě zlepší a on se ještě zlepší celkem o dost, třeba až bude mít 21, 2, 3, 4 a už teďka hraje tak neuvěřitelně silně, takže jako hodně by se člověk divil, kdyby Alireza Firouzja nebyl jednou mistr světa. V každém případě Francouzi teďka mu tam musí vystrojit nějakou slavnost a koberec, červený koberec a já nevím, co budou mu tam hrát pěkně, protože nebýt Firouzji, tak by Francouzi byli bůh ví kde, takhle prostě, když on udělal 8 bodů z 9 a ti všichni dohromady měli jenom pár bodů navíc, to je prostě neuvěřitelné. No a na třetím místě byli Poláci, mimochodem já si myslím, že to je velký úspěch pro polský šach a jenom to ukazuje, že polský šach se vydal skvělou cestou, mají vynikající hráče, mají mladé hráče, mimochodem Jan Krištof Duda na první desce se hrál taky velmi velmi dobrý turnaj, hrál na Elo skoro 2800. Já si myslím, že tam všichni dobře pracovali a fungovali jako tým a to třetí místo je po zásluze a znovu jenom tady řeknu, že to ukazuje, že Poláci jdou správnou cestou. No na čtvrtém místě byli Španělé, to je taky pro mě velké překvapení. Mimochodem naprosto neuvěřitelně Alexej Širov jde na Elo 2700, to teda fakt čumím. Alexej Širov hraje výborně, opět tam fungovali velmi dobře jako tým. Pátí byli Azerbajdžánci, samozřejmě pro ně zklamání, protože hráli na špici celý turnaj, ale v posledním kole prohráli s Francouzema. Rusové a šestí, to je samozřejmě taky velké zklamání, ale prostě když to hrajete 7. a 8. kolo, tak nemůžete čekat nic jiného. Ten tým, já nevím, jak bych to řekl, prostě jako byl samozřejmě strašně silný, ale něco tam chybělo. Nevím co, ale to 7. a 8. kolo prostě ukázalo, že něco není v pořádku. Arméni bojovali teda neuvěřitelně udatně, to všechna čest. Bez Aroniana ten tým je takový poloviční. A až to poslední kolo je teda posunulo, kdy prohráli a právě s tou Ukrajinou na 7. místo, ale všechna čest. 8. skončili Srbové, ti mají hodně dobrý nebezpečný tým. 9. Nizozemci a 10. Němci. Na 11. místě skončila Gruzie. Mimochodem Gruzie ukazuje, že tým, který nemá daleka tak silně elové hráče, může zahrát skvěle. A to pozor, to ještě Gruzinci prohráli. Ten poslední zápas dostali strašnou ťavku od Poláků. 3,5 ku 0, ale skončili 11. Jako mimochodem, vám jenom řeknu, jaké mají ela. Tady mají 2582, 2458, 2551, 2571 a 2475, to znamená jako elově nic moc. Tak 12. Izrael, 13. Anglie se strašně trápila, 14. Řecko, si myslím, že pro Řeky to je solidní umístění, protože taky už ta generace stárne a ti mladí nemají takovou sílu. 15. byli Chorvati a 16. Maďarové. Maďaři to neměli špatně rozehrané, ale prohráli 8. kolo a 9. teda potom jenom remizovali. To znamená, oni právě měli ten špatný konec. 17. byli Norové. Ti právě, co s náma remizovali ten zápas. Mladí Norové ukázali, že mají jako nebezpečný tým. Mají potenciál docela velký. Protože kdyby tam hrál ještě ten Tari a ten Magnus Carlsen, tak Bůh ví, kde by byli. Tak 18. byli Turci, my teda 19. 20. Švýcaři. Já bych tady chtěl ještě jenom říci, že velký neúspěch domácích hráčů, když se tady o tom bavíme a tímto pomalinku už ukončím, a to jsou Slovinci, protože Slovinci neměli vůbec špatný tým a skončili až 30. druzí. To je teda šok. Jo, to je šok z 39 týmů. Vůbec jim to nevyšlo, absolutně. Já se tady jenom podívám, že oni prohráli
Osmý zápas i devátý zápas, přesně tak. No a tím je to vlastně dostalo až na 32. místo. Jo. Mimochodem tam na první desce je 2633, na druhé 2595, na třetí 2562 a tak dále. Mají jako dosilný tým. A... Takže bohužel domácím hráčům to teda naprosto nevyšlo. Tak, takže to je asi tak všechno tady k tomu hodnocení toho turnaje. Já doufám, že jste si to užili, stejně jak jsem si to užil já, když já samozřejmě díky tomu, že mám covid, tak jsem chvilkama byl rád, že jsem rád, ale sledoval jsem to samozřejmě v mezích těch možností nebo prostě v mezích rozumu nebo zdravého rozumu jsem se na to díval. A některé ty partie, ty bitvy opravdu byly takové, že na ně jen tak nezapomenu. A hlavně, jak jsem vám říkal, to díky Štěpárovi, protože Štěpán skutečně tam měl několik těch partí, takových těch nesmrtelných, těch nezapomenutelných. Tak, já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.